Ve čtvrtek 25. července se u mosteckého soudu projednával incident ze 4. října loňského roku, kdy dělnická strana vyslala do Janova litvínovského sídliště hlídky tzv. Ochranných sborů. Ty na sídliště verbálně napadly místní Romové. Takže obžalovaný synu, obžalovaný Matej a poškozená Šlégrová do jednací síně. Neonacistické násilnosti vyvrcholily 17. listopadu. Několik stovek neonacistů napadlo policisty a asi 2 hodiny s policií bojovali kameny, tyčemi a zápalnými lahvemi. Místní obyvatelé útok na Romy otevřeně podporovali a na Romy křičeli rasistické urážky a nepublikovatelné nadávky. Podle státního zástupce ty ale trestným činem nejsou. 39-letý Vilém Matej, který se k soudu dostavil, čelí obžalobě z výtržnictví, násilí proti skupině obyvatel a proti jednotlivci a zhanobení národa, rasy a přesvědčení. O 11 let mladší Miroslav Sinu se k soudnímu jednání nedostavil a bude na něj vydán příkaz k zatčení. Pokud je soud uzná vinnými, hrozí oběma až 2letý trest. Hlavní líčení je odročeno na 21. srpna.